Ahojte, ahojte, to vás kvôli 12. čas na hru Prince Persie. No, ako vidíte, toto je posledná časť, čo sa týka týchto vecičiek. Tak teším sa na to. Je prvé sen. Chci si ako dá dostať. Si poradiť s vašim tým. Na čo ste si myslíte, že ho na tým mestu? A ten splavol nám už treba. S tým uvará náročná cesta dolu. Ještě. Yes. Musím vlastně tak. No som zvedavý. Ten válčník je ťažký celkovo. Co si myslím, že to bude ťažšie, ale... Určite je tie ultimátne kola. To je také dobré. Aj za tých chátov. Počuť. Sú tu už týdla aj ten kazený. Tečím ja tým horší normálne. Ta je Ormazd Bavie. Pole hojnosti ja je jim vrcho. Když je Ormazd Bůh, proč město nezachrání? Ormazda dřevo kamení nezajímají. O lidi mu kouká kény. Po těch potíží, co v nich jsme. V pořád, jen s takovými řečmi pračuj a znepřátel si bohy dva. Dobrá poznámka. Tak pojďme. Nemyslím, že ta věž je zrovna byl. Najťažšie ho mám tak nakonec. Thank you.
Pojď sem. No, pojď sem. Stane na mist. Ještě dva stolky. Co teď? Šli nám sloupy. Ty bohuži drahého. Jestli umřu, nechci být rozmačkán pod hromadou kamí. Lidem se líbím, jak jsem. Dívkám se líbím, jak jsem. Kolik bohů si rozlobil? Zmizme odsud. Jak se odsud dostaneme? Ano, můžeme se tam dostat z toho balkónu. Jsi letní. Nechtěl za balkón. Musíme se dostat na hvoli hojnosti. Snad to nežme. Jsme rozbili 4 oborné slupy, no. Čmáš. Se poprysa to ruky. Ok, zatím by to šlo. To ještě fakt je. Ne? Vidíme. To si nějak pozor. Plošina je dost dobré k nám, ne? Tam treba ve tohle tak čas. Taký trváš. Zapni to kůzlo. Dobře, já jsem se schal. Zvládli jsme to. No toto celé je zbůra. To je dobrý hajz. Co
Třeba by bylo vidět, co má místo. Tam vidíte? Farsička. Dobre. Myslím se, že ten... nic ne, nic tak. Jako jsem možná. Ať už se raději ani nepo. Doufám, že to není poškozen. A zjistím. Nevyzerá. Už jsme zachráněni. Vypadněme, než nám Ormast svalí svou věž na hlavu. Na světě je tolik lidí. Proč pal Ormast právě te? Mně? Mně nikdo neposlal seznam. Jenom se ztratil na poušť. Jenom si ztratil osad. Jenom si dostal zrovna sem. Pokud Ormast chtěl skutečně pomoc, poslal by 1000 lidí. Poslal by armádu. Někdy postačí správná osoba. Tak jo. Ty si myslíš, že to byl tvůj úch? Já si budu myslet, že to je smůla. Na samopare, které se otvorím. Kudy? Jak se má dostat tohle? Takhle. Pěkně. Vůbec budou. Dobre. Čiže mi to ukazuje cestu. Wow. Nebo sa počuť. Já myslím, že stává jim prostě na tomto štěstí. Taký pocit. Je to nějak zospravené, ale lepší. Se tu něco ruce. Dobre. Královna věž.
hýnu již. Vlastnil jsem ani stát, už věš. To není moje věš. Je vyvána, že něco zde vládne. Tak je tvá. Můj otec je pořád králem. On je. A jsem Ahur. A já bojuji cizí válce. Že tohle jsem v životě dělat. No. To bylo dobré. Já jsem se tašil tu a jako byl. Takže jeden čin dál tím vyšší. Lepně, jak to nedám. No se. Pošetí zjistit zde. Ok. Čím větší jsou, tím víc se ti chlubí. Dávej pozor, já budu léčit. To to bylo rychle dost. No, by to lehše trvalo. Až královní navíš. A jsme o krok blíže. Nikdy žádnou královnu nepoznám, tady osobně. To platí pořád. Dáš si někdy paur. Vím, že věci jsou zrovna. Tvá maga je pryč, tvůj tec má problém. Ale jsi to ty, kdo pro napravu věcí riskuješ. Tvá matka by nebyla pyšná. Podívej, já zapomeň na to. Děkuji. Děkuji, jen se vzkrálovničku. Uvádíš dobrou práci. Ty taky. Jen doufám, že tvá matka nevyjde na to vykrádání hrobu a měšky. A na osla a na... Hele, kluci zanou kluky. Poslední brána se otevřela. Tohle je konec. Hariman bude polapen. Ano, ještě se musíme vrátit do chrámu, až bude hotov. Ale ano, je skoro poražen. Tak jo, princezno, půjdeme zachránit se. Jo. No, ale to bylo z této části všetko. Já myslím, že to jsme to dost natáhli na to. Myslím, pokračovali, že v budoucí části dorazíme do toho, doufám. Takže druhá, že se vám to čas páči a necháte nějakou nějaký ver. A my se vidíme v válečním kolem do 5. Zatím. Čau, čau, čau.